Po 19 letech se ve dnech 20. až 23. června uskutečnila v Brně valná hromada a vědecká konference Organizace evropských onkologických ústavů. Ta sdružuje 78 špičkových evropských onkologických center z 26 zemí celé Evropy. Pane docente, v čem vidíte největší přínos nebo význam takovéhle velké akce v Brně? Tak ten největší význam pro nás bylo ukázat všem těm účastníkům, mezi které patřilo téměř 60 nejvyšších manažerů onkologických ústavů napříč Evropou, že nějaké Brno vůbec existuje, že tady je Masarykův onkologický ústav a že ten ústav poskytuje jednu z nejlepších péčí v Evropě, což byl vlastně i důvod, proč dostal tento certifikát. Ti účastníci zde přijeli, oni samozřejmě řešili řadu odborných témat, ale při této příležitosti právě měli i možnost navštívit naše zařízení a všichni naprosto oceňovali to, jakým způsobem tady se staráme o naše pacienty, jak jsou naši pacienti zapojeni do činnosti ústavu. Takže tento přínos byl pro nás největší, ale samozřejmě ty další činnosti, které se v rámci té konference odehrávaly, ten samotný odborný program dost přinesl našim odborníkům a bezesporu to získání toho certifikátu, které proběhlo v ten závěrečný den. Takže toto je zcela určitě věc, která nás těší. Byli jsme rádi, že se tady po těch 19 letech znovu zopakovalo, uskutečnilo a budeme se těšit na další konferenci, která zase možná po těch 20 letech přijde. Bylo něco, co vás úplně osobně oslovilo, třeba i v těch tématech, v těch odborných debatách a podobně? Tak určitě byly to dvě věci. Ta první je právě ta snaha napříč těmi onkologickými ústavy se zabývat těmi jednotlivými případy, skutečně odhalovat tu jedinečnost toho nádoru a postihnout ji nějakou, najít tu nejlepší možnou léčbu, která by právě na tuto jedinečnost toho nádoru cílila. Pro mě potom ještě v ten druhý odborný den bylo velmi zajímavé právě to řešení těch ústavů pro ten zvyšující se počet vyléčených onkologických pacientů a co všechno v rámci toho řeší. Některé ústavy třeba řeší i pomoc těm pacientům navrátit se do pracovního procesu, řeší, jestli se o ty pacienty, kterých jsou skutečně velké, ta léčba je úspěšná, takže se hromadí ti vyléčení pacienti, jestli se oni mají starat doživotně v těch onkologických ústavech, anebo jestli třeba prohlásit toho pacienta po 5, po 10 letech, že když je vyléčený, tak by měl jít do péče praktickým lékařům a v případě, že by se stalo, že by se ta nemoc vrátila po 10 letech nebo se objevila nová rakovina, tak by zase přišel do svého onkologického centra. To skutečně byly věci, které se tam zaznívaly napříč těmi centry. Já si myslím, že tou hlavní věcí z toho prvního dne, toho odborného programu, byla skutečně prostě závažná snaha těch účastníků nějakým způsobem rozhovořit a rozkomentovat a rozdiskutovat si ten problém personalizace v onkologii, která by se nám měla promítnout i do jakéhosi toho nového designu těch klinických hodnocení. Prostě, protože tak, jak víme, že v řadě případů přeženuli to, tak prostě jako sám pacient je, řekněme, originálem z hlediska svého onemocnění, tak tomu to možná budeme muset přizpůsobit i ten způsob toho klinického hodnocení. A takový ten klasický způsob fáze 1 až 4 bude třeba doplnit o nějaký aspekt, do kterého se ta personalizace také promítne. Akce se zúčastnilo 150 lékařů, vědců i evropských politiků. Masarykův onkologický ústav získal certifikát akreditovaného centra a zařadil se tak mezi nejvýznamnější evropská onkologická centra. Jak je to složité získat takový certifikát? Jak dlouho to trvá? A co všechno se zkoumá? Masarykův onkologický ústav vstoupil do procesu získání, poměrně velmi náročného procesu získání evropské certifikace onkologického ústavu v prosinci 2015, kdy si vyhodnotil, že ta kritéria, která ta akreditace se sebou nese, může splnit. Poté, co do tohoto procesu vstoupil, trvalo rok, než připravil všechny materiály, tak jak požadovala ta komise, aby zodpověděl skoro 900 otázek na 272 standardů, které pokrývaly kvalitu péče Masarykovy v onkologickém ústavu. A poté, co odeslal tyto odpovědi a ty podklady, tak v listopadu 2016 přijela komise 5 akreditačních úředníků z různých onkologických ústavů v Evropě, aby vlastně prověřila, zda ty odpovědi, které jsme zaslali, jsou správné a na místě prošetřila tu kvalitu, která tady je. A
Poté, co komise odjela, nám zaslala předběžnou zprávu, ke které jsme se vyjadřovali. To trvalo dalších několik měsíců. V květnu 2017 ten proces byl uzavřený a v červnu 2017 jsme získali certifikát. Tedy rok a půl práce, která vedla tady k tomuto ohodnocení, na které jsme nyní pyšní. Ta akreditace je zaměřená na 6 oblastí. Ta první je řízení toho onkologického centra, ta druhá je kvalita péče a kvalita, která se vůbec v tom centru dá nějakým způsobem měřit a vyvíjet. Pak je to celá oblast prevence, další je oblast poskytování onkologické péče, poté je to věda a výzkum, poté vzdělávání a v neposlední řadě je to spokojenost pacientů a začlenění pacientů do rozhodování o tom, co se v Masarykově onkologickém ústavu děje. Takže těchto 6 oblastí pokrývalo těch 272 standardů a těch 900 otázek, které nám byly položeny a my jsme na ně museli nějakým způsobem odpovědět a těšilo nás, že 96% těch našich odpovědí bylo zhledáno, že splňujeme tyto standardy a z toho 83% těch odpovědí bylo, že je splníme ve 100%. Takže to byl pro nás určitě velký úspěch, protože podobných čísel právě dosahují ty nejlepší onkologické ústavy v Evropě.